Krásné ráno, milé ženy. Vítám vás na naší první rozcvičce pro lenochy. Takže začneme hlavou. Můžu vám k tomu říct, že mýmu tatínkovi bude 91 let a ten každé ráno krouží 100krát hlavou. A myslí mu to. Takže základ je uvolňovat oblast krční páteře. Takže já vám tady ukazuji cviky, které dělám po ránu. Není to nic náročného. Můžete samozřejmě udělat víc opakování. Důležité je to pohybovat různými směry, tak aby, až se dostaneme k těm kroužkům, už jsme mohli pocítit, kde se nám to blokuje nebo táhne, tak tam můžeme se i zastavit. No a tady ta rozcvička moje slouží k tomu, aby naskočily na cvičení i ty, které ještě necvičí každé ráno. Takže pro dnešek kroužíme hlavou po ránu a můžete to opakovat každé ráno. Při nejhorším večer, prý kolem 4:00 je také dobré si zacvičit odpoledne. Takže ženy, kruťme hlavou a hned bude život veselější. Krásný den, ahoj!